Dayaki Yunina. No to je nějaký divný. Takhle je to správně, Destro. To už je lepší, hele. To už je lepší. Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další reakci na nejlepší momenty z Brawl Stars a dneska je tady se mnou ten autista Destro, protože se nám společný video strašně moc líbilo. Čau, Destro. Čau. Nazdar. Co jsme si dneska připravili? Už jsem to řekl třikrát, řekni to. Dneska jsme si připravili pro vás další reakci, protože se vám líbí. Pokud se vám dnešní video bude líbit, byl bychom hrozně rádi, pokud byste pod video Nebůrej mi to tady! Pokud se vám dnešní video bude líbit, byli bychom hrozně rádi, kdybyste ho ohodnotili lajkem. Můžete nám oběma střelit odběr, naše Instagramy máte taky tady dole. A můj merch najdete pod prvním odkazem v popisku, anebo tady nahoře na kartě, nebo tady nahoře na kartě, kde jsou karty? Kámo! Tak teď tam je karta, podle. Tam je karta. Tak tam najdete merch. Jdeme. Ale teď si nejsem vůbec jistý. Máme tady Gayla a máme tady Jesse. Gail použil svůj gadget a skáče se mezi dvěma svýma skokánkama. Počkej, jeden skokán tam musel být, ale. Jo, to je pravda, ten už tady mohl být z té mapy. A počkej, ale to tu tam skákala dál. Furt? Jo, a tady okay, Jam Grab, ale to je ten vláčkovej. To je ten vláčkovej Jam Grab. To byl double kill už teďka, ne? Ne. Jo, teďka už double. Double kill. Mám tady třetího týpka, super abilitka. Ten má štěstí, že mu to vyšlo. Já nemám rád ten vlak, Dva tisíce jedním hitem, veď jedním přijetím. Jedním tykem, jasně. Stih to. To je třeba nejdivnější bug, jaký jsem v životě viděl. To bylo třeba nejdivnější. Derila tu máme, skočí na skok, ne. Skokánek ho pustí. Když to nepobírám, ještě to mi... Karol to postřelo, ten taky poletí, ta šilina, koukej. Ten se snaží vrátit, vůbec nic. Deryl postřelo. Kamu, ještě nepobírám toho Franka teďka jako chvilku. To bylo strašně divný. Jako to jsou takový rare bugy, řekněme. Hezky, perfektní redirect robota. A robot you možná... did a big mistake, kámo. Neudělal. On se přebagnul přes tu svoji zeď a vystřelil se zase dál. Zabij? Yes. A ještě jí zabil. A robot se tam běhal, ten nevěděl, jak mu jít. Ta sproutová ultimátka prostě nevyspytatelná. To je extrém, no. Máme tady Gayla, bude to hodně kompilace o nejnovějších brawlerech, koukám. Dobře ho vystřelil. To použití si mi fakt hustý. To už se mi taky párkrát povedlo. Já taky. Jsem s ním chtěl udělat video. Gail je tady v problémech zase teďka, ale. Ale on to otočí úplně jak nic. Cože? No to ultimátka. Jeho ultina, to jeho, on se trošku vrátí. Ale dívej na toho medvěda, on odletěl až potom. Jo, aha, uf, jasně. Tady jsou zase. Okay, super abilitka. Pryč na skokánek a ještě hezky k němu. Co to bylo? Nebyl jeho mini, tak to tam byl druhý bow v tom případě. Ne, to podle mě tam byl dynamit ještě, to byly podle mě jeho mini. Nebo. Ale bylo to divný. On se... Ono mu to zachránilo život, tomu Sproutovi. Ono to jako převzalo tu damage? Nebo se to buglo? Buď se to buglo, anebo ho to reálně zašilo. To se muselo bugnout, on byl v rádiusu toho. Byl? Tam asi nefunguje žádné jako schování se zvy. No tak hej, ono to je reálně šikana. Ono to je vyloženě šikana, když je víc lidí u sebe. Hezky, počkej, ale co se mu to stalo? Zrušilo, zrušila se mu. Ona zmizla prostě, ani nebouchla. Jasně no. Přejede vláček? Přejede vláček? Nebo jo, zase vlaková bufa. Myslíš, že přejede? Že tam bude klip s tím? Odstřelí ho? Jo, ten obrožně hodil do vlaku. A počkej, ale on neutekl. A ještě napem. Ty vole, hodně dobrý. Good job, medvídku. Nejspíš tam pak cípl, ale dobře. Super. Perfektní gadget. A odstřelí ty ještě, jasně. A co teď, kámo, co teď? No nevím, jako blíží se na ně, ale on má ten long range, já si myslím, že jí zabije, pokud nebude jako... Zase to stejný. 45 HP, 45 HP, ale... Prej tam ten edit, stop! Jo. Zase týmeři? No tak tyhle týmu jo jak svině. Tohle ale to je jako ale to je duo showdown. Oni dělají srdíčko! Dvoubarevný srdíčko! Tak to bylo mega dobrý. To bylo fakt mega dobrý. To bylo hrozně cute. Čím co dělá ta Shelly? Reálně ta střílí jenom super abilitky, ta byla jenom na těch super abilitkách prostě. To bylo hrozný. Nová gadget tak. O! On jo, stihl jo, poslat klona jo. A ten klon mu reálně zachránil jo. Prdel. Ta gadgeta je pak prvě dobrá. Se mi líbí ta nová. Nově, oni upravili. Mm-hmm. Protože předtím nefungovala, předtím byla dobrá. Dobře. Přitáhnutí. Jo, on se ho přitáhne. On si ho měl přitáhnout, když se natahoval. On to dodžoval. On to nejvíc dobře dodžoval, ale mohl si ho přitáhnout, když se natahoval na tu super. Jo, já jsem právě čekal, že to udělá. Jo, ale aby mu ji tím vypnul, no. Jedna, to je ta zasekávací, jasně.
tam byly ty stany. Týpek se jmenuje Papuče, kámo. Papuče? Zdravíme Papuče, čau. On se jmenuje Papuče, to ani nevíš, jestli je Čech, kámo. Papuče umí jinak papuče. Skákat, kámo. PJ. Co se stane? On ho stunul o ten strom. On totiž ten gil má toto, že jo. Odskoč. Ten klip nekončí ještě. Dobře to dočnul. Máme tady na niho. A proti Filipovi. Na ní? Doktor Ghost versus Filip. Počkej, navádí. On si ale kam letí? On se spawnul se gadgetem. A ona nevěděl, ale on se spawnul do křoví. On nevěděl, že tam je. On absolutně byl mimo, tak to byl geniální play. To si musíte dávat pozor, když zmizne ta hlavička. To je fakt tisící tvé. O, medvídek, chudák, kurák, včelička, kamo, tady úplná šikana. Tady úplně všichni. Ty se nám vysmáli. Brock versus Brock, jo? No tak ten vypadá, že umře samozřejmě, ale on to nějakým způsobem... Ne, nevotočí gadget, to. Gadget. Nestihl absolutně, to bylo perfektně načasované. Už jsem myslel, že po té raketě poletí dál. To jsem si už nemyslel. Ráhne 3 tyčky, jo? Prosím, spadni tam. 4 tyčky. Yes, dobrý, já myslel, že to fakt zůstane na té čáře. A nějak to zpomalil. Invisible, tak... Dobře. Hele, vysmívá se. Ojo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 j
S medvědem, jo? Takže, jo, no máme medvěda, takže uvidíme. Uvidíme, co se tam s tím ještě. Lo. Oni se odletěli. Počkej, ale ono je to vystřelí zpátky možná ten. Ne. Ne, to je tuha. Absolutně. Ona s ním chtěla týmovat, ale prostě oni tam dal gadgetu. Zdarec. Máme tady Sprouta v jeho letním oblečku a naváděnou hlavu. Počkej, ale toto myslela. Ona se vrátí se. Spoune se. Čemu jak se spoune? Tuto věc se spoune. Třeba to nemá. Počkej, tak to vybouchne v tom případě, protože už to bylo červený. Jo. On to přežil. Ono to jde celkem dobře dodžovat, jako poslední nebo se. Já jsem teda ještě se nesetkal s tím, že by mě si někdo naháněl, abych řekl pravdu. Takže. Úplně zkušenost nemám, ale co jsem s tím zabil, tak hodně dobrý. Perfektní. Přes super abilitku. No jasně, přes super abilitku. Vypínák přes zeď, hezky. To je za Magora. OK, good job. Tak tohle bylo hodně dobrý. Good job. Ale tohle bylo hodně jako, to byl 1000 IQ play. Jo kámo, to jsem viděl, to je Brutus. Tohle. Jo, ten gay roof, že se tam všichni skočí. Čum, ale oni to zničí rovnou. No ale představ si, že si takhle voláš s někým. Ems třeba, co se to zpomalí, nebo Frank, který to úplně zastaví tu retu. A s tím Galem tam takhle skočíš, to je nesmysl. Když zničíš ve třech strašně rychle, to je brutální. Tak to je brutální, to bychom mohli někdy zkusit. Co jsi dělal? Hezky, on ho tam ale úplně zasek, jakože hra nevěděla, co má s tím Daryl dělat. Vůbec. Úplně mimo, a pak ho vybral přesek. Kámo, chudák Daryl. Kámo, pitkovej Crow versus Crow, jo? Ale faním tomu naskinovaný mu, ještě. Dal si gadget. 60% redukce damage. On umřel na hoře. Ve vzduchu schýpl, kvůli tomu jedu. Jo. Wow. No kámo, tady je Rico a hrozně moc stěn. Jak ten gadget použil? Hrozně dobře, ty brďo, naprosto perfektní super ability. Jak zemřít na svém vlastním spavnu, ale my jsme tam točili, to jsem jako reálně myslel, že ještě nezvládnou, protože jsme tam točili dlouho, jo. Ale dobrý. Shelly nabitá ulty. Tak to je úplně jasná. To byla Tara. Ona je tam zabila všechny. Robot a moc lidí. Kámo, to vyhraje Jackina. To vyhraje Jackina. To se dá učko, ne? Myslíš? Jo, hele, nová jich na Jackie, to je nový klip. Jo, a zabije všechny. Plesk a jedeš. To jsme viděli u mě. Sprout versus El Primo, jo? Šestkovej, kámo. Už mám stěnu. Ale on odstřelí ho. Ježiš, jo, ale tohle se stává hrozně často a ještě ho poslal pryč. No, počkej, on tam hýle, on tam hýle. On tam sežral to křoví, jo. Jo. Lol. Takže ho nakonec zabil, i přesto, že ho Primo tak hodil to do stormu. Tak to je hodně hustý. Tak co udělám, Mortisa? Ty kráso. Dobře, kámo, dobře. Pěkně. Dobře, tak to byl solista, to byl dobrý solista. Máme tady Brawl Ball. Dobře, děje se tady toho hrozně. Šeli ulti. Vystřelí to, prostřílí všechny. Kámo. A to ultino ještě dodělala. Tohle se teda dáme pánové z dnešního videa všechno. My doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat. Pokud ne, pan Destro vám to měl rád připomene. Lajkujte, odebírejte, merch v popisku, můj kanál v popisku. Přesně tak. Instagram je naše v popisku. A tady taky na obrazovce, takže koukejte. Tak. A od nás je to dneska všechno. Mějte se krásně. A čau. Ciao! Udělám ruku, teď jsem třeba hrozně malej, kámo. Nemusíš tak silně, kámo, ty jsi byla, že umíráš reálně. Jak to, že jsem tady jako malej? Nejseš malej.